Tak já vás všechny moc vítám u nové epizody podcastu Lékařské fakulty v Plzni Medicína srdcem. Moje jméno je Terka, jsem studentkou všeobecného lékařství a do podcastu si zvu lékaře, studenty, pacienty a jiné osobnosti, kteří se zajímají o lidské zdraví. Pro dnešní 6. epizodu jsem si pozvala naprosto jedinečného hosta, a to paní profesorku Milenu Králíčkovou. Paní profesorko, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já moc děkuji, že jste přijala pozvání. Já vás asi na začátek představím trochu posluchačům, kteří by vás možná neznali, když si myslím, že těch bude minimum. Vy jste lékařka v oboru gynekologie a porodnictví, působíte jako vysokoškolská pedagožka, profesorka histologie a embryologie. Jste vědkyně a také vedete Ústav histologie a embryologie na Lékařské fakultě v Plzni. Od roku 2014 pracujete rovněž také jako prorektorka pro studijní záležitosti Univerzity Karlovy a momentálně jste kandidátkou na pozici rektorky Univerzity Karlovy. Kromě toho jste také manželka a maminka 2 krásných dcer, to nemůžu opomenout. A těch vašich profesí a životních rolí je skutečně hodně a mě nenapadá než první otázka hned na začátek, jak to stíháte, tolik aktivit, tolik činností. Tak musím říct, že tak nějak automaticky, když člověk dělá práci, kterou miluje, kterou má rád a v které vidí smysl, tak se to vždycky daří nějak poskládat. To je první věc. A druhá důležitá věc, vždycky asi mám štěstí na ten tým, daří se mi okolo sebe, ať už jsem na doktorátu nebo u nás na Ústavu histologie a embryologie, vytvořit tým, který si navzájem pomáhá a který mi pomáhá ty vize uskutečňovat. Mm-hmm. Máte teda vůbec nějaký volný čas? Po případě, jak ho využíváte? Tak volný čas nejradši využívám s rodinou a musím říct, že manžel i dcery rádi sportují a rádi cestujeme, takže úplně nejlepší je to vždycky propojit. Mm-hmm. Právě o vás je všeobecně známo, že jste veliká patriotka Plzeňské fakulty. Co vás potom ale vedlo posunout se výš a vlastně pracovat ve vedení celé univerzity a momentálně teda i kandidovat na pozici rektorky Univerzity Karlovy? Když to řeknu obecně, tak u mě vždycky je důležité, aby věci, které by mohly fungovat lépe, fungovaly lépe. Vždycky ten můj posun, ať už posun do vedení ústavu nebo do vedení fakulty, byl o tom, že jsem chtěla, aby věci, které mohou fungovat lépe fungovaly. A dám konkrétní případ, když jsem v letech 2010 až 2014 pracovala jako proděkanka pro Lékařskou fakultu v Plzni a zahajovali jsme tu velkou výstavbu, která vlastně trvá až doteď. Tak jsme cítili nedostatečnou oporu z centrálních struktur univerzity, z rektorátu v té době. A proto, když přišla ta možnost a ta výzva od profesora Zimy připojit se do vedení univerzity, do jeho nového vedení, tak jsem neváhala, protože jsem chtěla, aby, a to je ten konkrétní příklad, aby například ten rektorát a to vedení univerzity byl fakultám ve větší míře pomocnou rukou. Mm-hmm. My jsme se právě ptali i na Instagramu posluchačů na různé otázky, jestli na vás něco nemají. A přišla tam jedna otázka od studentky Kristýny, jak pokračují věci kolem kandidatury na rektorku. Tak já za ten dotaz děkuji. Myslím, že to zatím pokračuje pozitivně. Já jsem vlastně kandidaturu oznámila na začátku května, akademický senát vyhlásil volby 30. dubna. A od té doby jsem chtěla navštívit všechny. Máme 17 fakult, podařilo se mi navštívit 13 fakult, 4 fakulty vlastně své akademické senáty plánují až na září nebo říjen. Z těch 13 fakult jsem dostala 6 nominací. 6 fakult mě navrhuje jako kandidátku na rektorku a 2 fakulty vyjádřily podporu, takže z toho mám velkou radost a cítím to jako velikou podporu a těším se do té letní a podzimní fáze toho klání. Mně možná ještě k tomu napadá, co je vlastně všechno potřeba udělat k tomu, abyste se stala rektorkou. Tak do voleb v akademickém senátu je potřeba mít plán, mít volební program, mít vizi, s kterou vlastně předstoupí ten kandidát před akademické senáty fakulta, především před velký senát, akademický senát Univerzity Karlovy. A pak je v těch mnoha a mnoha diskuzích potřeba debatovat a naslouchat fakultám a tu vizi debatovat. A to, co já vidím jako velmi podstatné, je opravdu naslouchat v téhleté fázi kampaně tomu, jak fakulty vnímají to, co se na univerzitě nyní děje a kam se chceme jako univerzita posunout. Mm-hmm. Vy už jste to vlastně tady načala, že vaše roky proděkanování byly dost významné pro fakultu. Postavilo se právě biomedicínské centrum, což je hned vedle kampusu Unimek. Nyní se staví druhá budova. Jak vidíte budoucnost naší fakulty?
Já jsem přesvědčená, že na naší fakultě se udělal za posledních 15 let ohromný kus práce. Ten kampus znamená pro nás, pro všechny velkou příležitost, ať už to biomedicínské centrum jako takové s oběma budovami, nebo nový minikampus. Dostavba je pro nás příležitost vlastně být blízko, aby i pracovníci biomedicínského centra se mohli zapojit do výuky a naopak, aby i ti akademici, kteří třeba by chtěli doposud využívat biomedicínské centrum, ale měli ho daleko, budou ho mít po ruce. Budeme mít všichni velmi blízko děkanát. I to je důležitá součást naší práce, protože naši neakademičtí kolegové nám mohou být oporou třeba při psaní grantů a tak dále. Takže ten minikampus je pro nás velká příležitost a moc se osobně těším i na nové simulační centrum. A kdy se vlastně dostaví ta druhá budova? Plánujeme se s naším ústavem histologie a embryologie, doufáme, přestěhovat v příští léto. Takže od teď za rok doufám mít plné ruce práce se stěhováním ústavu. Tak to vám držím palce, ať to vyjde všechno. Právě i jedna otázka od našich studentů byla také, zdali se ty pražské fakulty nekoukají na tu naší trošku skrz prsty. Jestli pořád nejsme braní jako taková ta malá fakulta, ne nedůležitá, ale méně důležitá možná. Já na tohle asi vždycky odpovídám to, že je důležité, jak se cítíme my. Ten náš pocit a to naše uvědomění si naší fakulty je to nejdůležitější. To, jak my se vnímáme, zda jsme jako fakulta sebevědomou jednotkou, je důležitější, než to, zda někdo někde na nás nepohlíží tak, jak bychom si zasluhovali. A já jsem na naší fakultu za celých těch uplynulých 7 let, kdy jsem ve vedení univerzity, byla v mnoha ohledech vlastně velmi hrdá, protože třeba naše projektové centrum funguje absolutně výborným způsobem a je našem velkou podporou právě pro operační programy, vlastně pro evropské strukturální investiční fondy. Podobně náš e-learning je něco zcela výjimečného a v té covidové době, v těch vlastně covidových 3 měsících, mnohé fakulty dobudovávaly si systém. My jsme centrálně, rektorátně z ústřední knihovny se snažili taky něco zabezpečit do určité míry, ale ta opora, kterou jsme našli třeba i my z rektorátu, z ústřední knihovny, z toho ústředního centra pro e-learning na Lékařské fakultě v Plzni, třeba právě u pana doktora Daniela Raidla, to bylo hrozně důležitou součástí té spolupráce. Takže tím chci jenom říct, máme na co být v Plzni hrdí a musíme se sebevědomě i cítit a prezentovat. Je pravda, že jak jste říkala o té online výuce, tak když pan doktor Raidl přišel s tím, že budeme převádět výuku do onlineu, to tady vůbec nebylo, že jo? A on najednou s tím přišel, všichni si říkali, ne, nebudeme natáčet přednášky a takhle. Setkala jsem se i s takovými negativními názorami od kantorů a pak najednou o rok později covid a my už jsme byli dávno na to připravení, zatímco třeba jiné fakulty se od nás teprve učili, jak to děláme a ptali se nás, jak vlastně ty přednášky natáčíme. To je pravda, to jsme byli o krok trošku dopředu. No. A já jsem moc ráda, že i vy to vidíte takhle z pozice studentky. My u nás na Ústavu histologie a embryologie jsme tohle debatovali zrovna třeba včera. My se pravidelně potkáváme jako tým našeho ústavu. A s panem profesorem Tonárem jsme si řekli, nezáleží na tom, jestli je přednáška prezenční nebo teleprezenční, ale záleží na tom, jestli je dobrá. A jestli přinese to, co má přinést. Přesně tak. Vy jste teda vystudovala naši plzeňskou fakultu. Úplně na začátek, když se vrátím k vaší kariéře, proč jste si vůbec vybrala studovat medicínu? Tak moje láska k medicíně byla trošku způsobená tím, že můj tatínek je lékař a v tom prostředí jsem vyrůstala. Ale stejnou měrou jsem milovala matematiku, protože moje maminka učí na Strakonickém gymnáziu matiku a fyziku. Takže jsem dlouhou dobu váhala a nakonec rozhodly 2 věci. Tak nějak jsem vždycky chtěla pomáhat lidem, možná to zní blbě, ale vždycky jsem to tak cítila v té době, kdy jsem se rozhodovala a cítím to pořád tak. A za druhý měla jsem pana profesora Žídlu na Strakonickém gymnáziu pro strakonický absolventy, to je asi pojem, a ten mě nasměroval k medicíně, takže jsem moc ráda, že jsem tou cestou šla, nikdy jsem nelitovala. Čím si vás potom ta plzeňská fakulta natolik získala, že jste se rozhodla právě pro ní? Já myslím, že je to, co vlastně teď, když mluvím s uchazeči, pořád platí. A to jsou za mě 2 faktory. Já vnímám naší fakultu jako tak trochu rodinnou fakultu, kde se známe a kde vlastně já teď potkávám v fakultní nemocnici v Plzni řadu absolventů a vzpomenu si na ty tváře a vnímám to jako takovou opravdu rodinnou fakultu, kde to tak pevně věřím, vnímám nejenom já, ale i studenti, s kterými se potkáváme. A druhá věc je, že i díky celé řadě různých faktorů je tu velká příležitost pro to se rozvíjet a růst.
že sem k nám přichází kolegové z Prahy, kolegové z celé republiky, kteří tu třeba vybudou výzkumný tým. Vrací se nám kolegové ze zahraničí, jako třeba pan doktor Ježek, který se vrátil z Norska, z Trondheimu, ze špičkového pracoviště. Takže věřím, že lidi to vnímají podobně jako já, že ten, kdo tady poctivě pracuje, dostává příležitost, může růst. A to je, myslím, důležitý, protože ta fakulta se velmi vyvíjí. To rozhodně. A vy jste viděla svoji budoucnost už během studia v oboru histologie a embryologie? Částečně ano, protože mě vlastně zaujaly přednášky pana profesora Jaroslava Slípky. Vzbudil ve mně takovou lásku k bádání a byla to jedna z cest, kterou jsem zvažovala. Ale vy jste zvažovala i gynekologii, pokud vím správně. Je to tak, já jsem se pokusila v průběhu 6. ročníku dostat se na gynekologicko-porodnickou kliniku a tehdy dostali přednost mí spolužáci muži, což ze začátku jsem brala jako něco, co mi vadilo, ale asi v životě je všechno tak, jak má být, protože jsem zůstala na histologii, embryologii. V rámci PhD měla možnost působit na Harvardu a vlastně po návratu z těch Spojených států a obhájem PhD jsem se stejně ke gynekologii a porodnictví dostala. Roky jsem tam působila, získala atestaci, takže asi je všechno tak, jak má být. To už jste vlastně říkala, že jste působila v Massachusettské všeobecné nemocnici, která je spjata s Harvardovou univerzitou. Co vám tahle zkušenost přinesla? Tak zcela zásadním způsobem to změnilo můj život. Já jsem měla stipendium od Fulbrightovy komise a ten rok strávený na Harvardu, vlastně na pracovišti, který byl uvnitř té Massachusettské všeobecné nemocnice, mě dal velmi po odborné stránce, ale nejenom po té vlastně stránce, kdy jsem pracovala v týmu skvělých lidí z celého světa, ale i o tom, jak takový vědecký tým řídit a jak spolupracovat s jinými pracovišti. A do dneška z té zkušenosti těžím a do dneška jsem moc ráda, že jsem v kontaktu například se svým tehdejším školitelem profesorem Crowley. Já bych se teď chtěla dostat k té problematice, kterou se zabýváte, a to je neplodnost. Já vím, že u nás v České republice asi 15 až 20% párů je neplodných. Čím si to vysvětlujete a jak vidíte vývoj plodnosti do budoucna? Tak to vysvětlení příčin je v podstatě v 90% těch neplodných párů my tu příčinu jako lékaři odhalíme. Žena i muž, celý ten pár, jsou vyšetřováni a u 90% z nich tu příčinu zjistíme. Těch párů narůstá pravděpodobně díky odkládání té snahy o otěhotnění. Ten věk vlastně prvorodiček se bohužel velmi zvyšuje. Ty faktory bohužel, které hrají roli v tom nárůstu, jsou určitě i to, že životní prostředí nemáme v takovém stavu, abychom si mohli říct, že tam není vliv na plodnost. Naopak odhalujeme v poslední době čím dál tím víc látek, které nějakým způsobem ovlivňují plodnost. A proto si myslím, je hrozně důležitý do budoucna dbát o životní prostředí a vůbec udržitelný rozvoj jako takový, abychom se nedostali do toho, že procento neplodných párů bude dramaticky narůstat. A myslíte si, že je spíš problém u žen, že to odkládají, nebo je tam i ten mužský faktor? Asi ten pár to odkládá prostě jako celek. Věk prvorodiček se zvyšuje a je to určitě záležitost celého toho páru. Chápu ten ekonomický tlak, nebo chápu, že i ženy chtějí třeba nejdřív něco dokázat a pak jsou směřovány k tomu, nebo pak chtějí otěhotnět, ale neměli bychom zapomínat na to, že něco jako biologický věk bohužel hraje roli. Jak jste mluvila o tom životním prostředí, tak já když třeba sleduju slečny nebo ženy, maminky už možná na Instagramu, tak třeba se jim nedařilo otěhotnět. Potom otěhotněli a sdílí svůj příběh. A to je příběh, kdy vlastně oni změnili úplně svůj životní styl. Přešli na takový jako non-toxic životní styl. Začali prát v prášcích, který nemají žádný chemikálie, jo. Přestali prostě jíst vakuovaný, balený potraviny. Myslíte si, že to je věc, která je potřeba, anebo už je to takový extrém, který není potřeba podstupovat? Asi některý z těchto příběhů možná prochází nějakou extrémní fází, ale je pravda, že v okolí, v našem životním prostředí jsou látky, jako jsou třeba bisfenoly. Ty se nachází například v papírech, v takových těch papírových útěrkách, v bankovkách. Prostě tyhle ty látky, které jakoby zlepšují kvality papíru do určité míry, ovlivňují kvalitu vajíček, ovlivňují kvalitu spermí. A to říkám jeden konkrétní příklad, to nejsou jediný ty látky. Takže neměli bychom podceňovat vliv látek, které máme okolo sebe ve vodě, ve vzduchu, v potravinách. Na druhou stranu asi některé z těch instagramových příběhů jsou až trochu extrémní. Ale úplně chápu, že ty ženy hledají informace a my jako vědci bychom měli trpělivě a postupně a srozumitelně
vysvětlovat, jaká je ta správná cesta, jak má vypadat správný životní styl a jaké potraviny jsou třeba bezpečné. Já jsem právě viděla, že si třeba nechávají odstraňovat amalgámové plomby. I kvůli tomu, nebo nevím, jestli to hraje teda takový vliv potom v té plodnosti, co si o tom myslíte? Tak to se musím přiznat, že nemám teď po ruce, nebo nenapadá mě nějaká studie, která by to potvrdila nebo vyvrátila, takže tohle to se omlouvám, asi nemůžu teď úplně komentovat, ale je pravda, že postupně zjišťujeme řadu více a více faktorů. Já pevně věřím tomu, že amalgám není nebezpečný, ale jak říkám, v poslední době jsem žádnou studii na tohle téma neviděla. A jakou pak roli hraje cukrovka třeba? No, diabetes na 100% hraje roli pro ženy, které chtějí otěhotnět a my doporučujeme obecně, aby dbali na dobrou kompenzaci už s předstihem předtím, než se budou snažit otěhotnět. A to z toho důvodu nejenom, aby si zvyšovali pravděpodobnost na otěhotnění, ale i pravděpodobnost, že se celé to těhotenství bude dobře vyvíjet a aby předešly rozeným vývojovým vadám, které se mohou při dekompenzaci diabetu v prvním trimestru bohužel objevit. Já jsem i četla, že roli hrají třeba notebooky u mužů, který si je dávají na stehna, nebo telefony v kapse. Tak to jsou na to přímo už i studie, které to potvrzují? Ano, bohužel máme studie, které ukazují, že určité typy toho, ať už záření nebo tepla, hraje roli a je to jedna z věcí, na kterou by měli pánové dbát, že to životní prostředí je nejenom potraviny, které jíme, vzduch, který dýcháme a voda, kterou pijeme, ale i to, jak se vystavujeme teplu, záření a podobně. My jsme dostali i na Instagramu otázku od studentky Elišky. Jaký je váš názor na očkování proti COVID-19 a právě možnosti vzniku následné infertility? Já myslím, že neexistují a ani nemohou existovat žádné studie, které by to potvrzely či vyvracely. To očkování vlastně běží nějakou dobu, ty vakcíny, které jsou schválené v Evropské unii, v České republice, jsou bezpečné. A já se musím přiznat, že mám 2 dospívající dcery, 17 a 14, a nechávám je očkovat a věřím tomu, že to je prostě očkování jako jiné očkování, ne ve své podstatě, ne v podstatě té látky, ale že to je očkování, které je schválené a není v tomto ohledu, co se týče neplodnosti, nebezpečné. A existuje vůbec nějaký ideální věk, do kdy by měla žena otěhotnět? Tak ideální věk existuje. My jako gynekologové a porodníci vlastně, že nám často říkáme, pro ženy je dobré ideální možná otěhotnět do 25 let věku, ale ten dobrý věk, ten optimální je jistě 20 až 29. V celé řadě studií se pak uvádí až třeba 32, nejpozději do 32 let. Jsou to hranice čísla, která doporučujeme, říkáme, ono je něco ještě jiného, biologický věk, je to hodně individuální. Máme celou řadu pacientek, které přijdou v 35, otěhotní poprvé a všechno běží dobře a normálně. Takže není to úplně tak, že bychom řekli 32 a dost, to rozhodně ne, ale pokud jste se ptala na ideální věk, tak do 25, pokud ten optimální, tak 20 až 29, ale jak říkám, do 32 let je to jistě celá úplně v pořádku. Takže to studentka, co chce být doktorka, tak to má trošku smůlu, teda protože dostuduje ve 25, 6, je to potom komplikované. Já bych nechtěla vlastně, aby to takhle vyznělo a jsem moc ráda, že mi dáváte příležitost to ještě doplnit, tu otázku, protože já sama jsem rodila děti v 32 a 35 a úplně bez problémů, bez jakýchkoliv problémů, které nastaly. My lékařky přirozeně chceme, a je správný, když chceme, myslím, vyvážit obě role. A já jsem přesvědčená, že ten posun ještě mezi 32. 35. klidně 37. rokem není pro tu ženu, pro zdravou, mladou ženu, která o sebe dbá, problém. Je to, trošku se vrátím k tomu, jak jsem řekla, že to je individuální. Když o svoje zdraví pečujeme, když jsme normálně mladé, zdravé ženy, tak si dovedu představit klidně, že přijdeme do 37, 38, 39 let věku a všechno může probíhat výborně. Ale jde i o to svoje zdraví se starat. Já bych vůbec nechtěla, aby to kolegyně vyznělo, takže jako chci našim mladým kolegyním lékařkám ubírat tu možnost, aby se nejdřív pustili do své profesní dráhy. A jak říkám, já sama jsem
rodila v 32 a 35 letech. Naopak se na přednáškách někdy tak trochu, až se omlouvám kolegům mužům, snažím vyjádřit i k tomu, aby se kolegyně nebály a šly do toho. A vždycky jim doporučuji knížku, nevím, jestli to neznáte. Já jsem si ji objednala. Jestli to je ta Sheryl Sandbergová. Včera mi přišla akorát, protože jsem viděla vaši přednášku. Teď nevím, jestli to bylo ta juniorská univerzita a tam jste ji zmiňovala, tak jsem si říkala, no tak letní čtení, tak jsem si ji objednala a čeká na mě, no. Tak to jsem moc ráda, protože pro mě to byla knížka, která moc hezky shrnuje to, co jsem si v celé řadě literatury tak nějak sama skládala v hlavě. A pokud někdy chci mladým kolegyním doporučit jednu knížku, tak z mého pohledu je to tahle. A celý životní příběh Sheryl Sandbergový mi přijde jako ukázka toho, že bychom se neměli bát chtít vyvážit obě role, jak tu profesní, tak tu osobní. Ještě pro posluchače, jak se ta knížka jmenuje? Nějak Puste se do toho? Nebo? Ano, Puste se do toho, já si mám to je anglický název Lean to it. Lean to it, jo. Mhm. Jak teda postupovat v případě problémů s otěhotněním? Jestli se vyšetřuje nejdřív muž nebo žena? Doporučujeme většinou začít nejlépe s vyšetřením toho páru jako takového. I když prakticky je to většinou tak, že žena chodí ke svému gynekologovi, začne usilovat o to otěhotnění a gynekolog by jí přibližně po roce toho snažení. U mladších žen může jako nechat trochu víc, u starších žen by možná zase naopak ten interval mohl trochu zkrátit, ale obecně cirka po roce by měl říct, nebo by měl té ženě doporučit, pojďte to řešit jako pár. A ve chvíli, kdy to žena po roce snažení začne řešit jako pár, tak se vyšetřuje jak partnerka, tak partner. Uh-huh. A pak je teda problém spíše nalezen u mužů nebo u žen? No je to zajímavý, je to velký posun od generace našich maminek a babiček, protože v generaci třeba mojich maminek a mé babičky většinou ten problém se nakonec diagnostikoval u ženy. Mm-hmm. Dnes už se to začíná poměrně vyvažovat a dejme tomu, že u žen je to jen o trochu častěji než u mužů, protože ta kvalita i kvantita těch spermií se vlastně za ty dekády dá se říct zhoršila a teď už v poslední době jsou téměř příčiny u partnerů a partnerek téměř ekvivalentní. Takže tam hraje roli jak ten počet těch spermí, tak potom i ta rychlost. Ano, přesně. A ta rychlost je součástí té kvality. Jo. Mhm. A jaké jsou potom možnosti léčby neplodnosti? Tak v té léčbě je to podobně jako kdekoliv jinde v medicíně. Snažíme se jít od toho, co je nejméně invazivní, takže začínáme farmakologickou léčbou, třeba indukcí ovulace, až po ty více a více invazivní. Součástí léčby neplodnosti jsou i určité chirurgické metody, laparoskopie, hysteroskopie. Záleží vždycky na té příčině. Pokud je příčina, kterou lze laparoskopicky nebo hysteroskopicky odstranit, tak je součástí i ta chirurgická léčba. A samozřejmě v dnešní době u řady žen, u mnoha párů, pak nakonec skončíme u metod asistované reprodukce, tak často známe in vitro fertilizace nebo oplodnění ve zkumavce. Jak je potom finančně náročná taková třeba in vitro fertilizace? Pro ženy vlastně do 40 let věku až teda 39 máme v České republice vlastně zákon o veřejném zdravotním pojištění, který umožňuje ženám 3 cykly, u v některých případech až 4 a tyhle 3 cykly té in vitro fertilizace, toho oplodnění ve zkumavce, vlastně znamenají, že je to částečně hrazeno. Ty 10 000, kolik ta léčba stojí, jsou hrazeny. Ženy si ale mohou si připlácet za určité formy farmakoterapie, za určité vlastně moderní metody, které zvyšují pravděpodobnost toho otěhotnění, ale přitom je ta pojišťovna třeba ještě nehradí. No a pro ty ženy, které překročí ten 40. rok věku, to potom znamená, nebo pro ty ženy, které vyčerpaly tyhle ty všechny hrazené pokusy, to znamená hradit si ty další pokusy zcela sami a to jsou pak desítky tisíc korun. To je docela finančně náročné. Ano, to určitě ano. Jaká je úspěšnost in vitro fertilizace? Tak ten první cyklus, který vlastně žena podstoupí, a ten cyklus se vždycky počítá podle odběru vajíček, který se provádí v celkové anestezii, tak ten první cyklus mívá úspěšnost okolo 40, 45 až 50%. Takže 40% párů pomůžeme už tím prvním cyklem. Ale jak jsem řekla, hrazeny jsou 3, takže pokud ženy absolvují ty 3 pokusy, tak v České republice ta úspěšnost se pohybuje mezi 90 až někde 95% úspěšnosti. Tím pádem nepomůžeme 5 až 10% neplodných párů. Já vím, že lze v rámci vyšetření nabídnout pacientům i genetické vyšetření, který třeba odhalí nějakou genetickou poruchu spermiogramu. Jak se potom postupuje ve chvíli, kdy se odhalí například u muže nějaké genetické onemocnění? Ono je vlastně nežádoucí jej asi předávat do dalších generací, tak jak se to potom řeší?
tak těch řešení je několik, ale to nejsnažší, a který se nabízí nejvíc, je využít spermie od dárce. Ta paleta toho řešení by mohla být širší, ale tohle je to nejčastější a nejvíce se nabízí. V rámci té in vitro fertilizace se teda nechají vytvořit vícero embryí, které se potom některé vlastně neimplantují, pokud je ta maminka nebude chtít. Nevyužijí se teda ani pro léčbu jiného páru či výzkum, co se s nimi potom nakonec děje. S těmi embryi, které nevyužijeme, a to je prostě bohužel takový morální problém, etický problém asistované reprodukce, se může ve finále stát to, že se prostě rozmrazí a to jejich uchovávání se skončí. I proto se pořád vracíme vlastně ve veřejném prostoru k debatě, zda neregulovat počet těch vajíček, které se odebírají. Ale z mého pohledu jsem moc ráda, že v České republice tuto regulaci nemáme. Jiné státy Evropské unie i některé ji mají, ale já jsem moc ráda, že my ji nemáme, že máme velmi v tomto liberální zákonodárství. A to proto, že díky tomuto máme opravdu velkou úspěšnost a velmi kvalitní ta centra, která opravdu pomáhají. Pokud bychom redukovali třeba počet vajíček, které můžeme odebrat, tak se musíme smířit tím, že některá nebudou kvalitní a že budeme mít tu úspěšnost daleko menší. Vy právě o sobě říkáte, že jste katolička. Jak jde potom skloubit katolická víra s vaší prací, ve které vlastně dáte možnost vytvořit a v podstatě i zničit nový život? Víte, tohle je něco, narazila jste na něco, na čím jsem v minulosti, co jsem v minulosti v sobě řešila. A musím říct, že pro mě je křesťanství hlavně o lásce k bližnímu. Možná to zní blbě a možná to jako, věřím tomu, že lidi, kteří mě znají, budou vědět, že to říkám od srdce tak, jak to cítím. Pro mě je víra především láska k bližnímu. Proč jsem šla na medicínu? Protože jsem chtěla pomáhat a proto jsem vnitřně smířená s metodama asistované reprodukce, protože mám pocit, že pomáhám neplodným párům. A tím pádem to mám v sobě takhle srovnaný. Tak není to pro vás etický problém? Je, ale už jsem se musela v životě smířit s tím, že v životě někdy nejsou jen ta optimální a nejlepší řešení. Pořád to vnímám jako problém. Moc bych si přála, aby se ten výzkum, který třeba děláme s kolegou docentem Honzou Nevoralem, vedl k tomu, že naopak bude to tak, že bude méně neplodných párů, že přijdeme na to, proč třeba, jak jsem vám vlastně před chviličkou říkala, že 10% párů vlastně nezjistíme, proč jsou neplodní. Pokud by náš výzkum vedl k tomu, že u těchto párů zjistíme, že je to třeba nějaký vliv životního prostředí, nějaká škodlivina, kterou můžou ze stravy vyloučit, kterou můžeme čistit, aby nebyla ve vodě a podobně. Pokud bychom zvýšili množství těch párů, které nepotřebují léčbu neplodnosti, tak to by za mě bylo to hezké řešení. A proto jsem moc ráda, že teď se ve výzkumu věnujeme především tomu, co jsou ty škodliviny, které mohou vést k neplodnosti, a ty se budu snažit eliminovat. Právě myslím, že i ty bisfenoly, že jo, tam u vás testujete nebo zkoumáte. Ano, přesně tak. Máte nějakou osobní radu, kterou byste chtěla předat párům, kteří se snaží o miminko a stále se jim nedaří? Tak já bych jim asi vzkázala, ať rozhodně věří v zázraky. V mém okolí bylo i celá řada párů, kterým jsme nepomohli ani opakovanými pokusy a pak nakonec spontánně otěhotněli. Takže já bych jim asi vzkázala, aby věřili, ale na druhou stranu, aby si třeba v sobě srovnali, jaký jsou hodnoty. Pro mě cesta adoptovat, anebo vlastně postarat se o dítě, které nemá rodiče, je cesta krásná, cesta, která by možná pro mnohé z neplodných párů mohla být řešením situace. A na závěr chtěla byste vzkázat něco našim posluchačům, studentům nebo lékařům? Já bych vlastně moc ráda vzkázala, je to oblast mého života, který jsme se nedotkli, a to byla práce na porodním sále. Aha, tak o tom klidně můžete taky povídat. No já bych jenom, protože když jsem vlastně představovala, o čem budeme spolu mluvit a přemýšlela, tak jsem chtěla jako jednu z věcí zmínit to, že pro mě bylo hrozně důležitý po celou cestu, kterou jsem šla, to, aby v těch týmech, kde jsem pracovala, jsme si všichni pomáhali. A na porodním sále bylo pro mě hrozně důležitý, že moje práce hrozně byla na blízko s prací všech porodních asistentek. S mnohými z nich jsem dodnes v kontaktu, i když už jsem na porodním sále roky nebyla. Nepracuji už roky na porodním sále, ale mnohé z nich mě i do života hodně dali. A já bych si moc přála, abychom ten týmový duch a týmovou spolupráci dokázali nejenom ve výzkumu, kde je to strašně přirozený, v klinické práci, ale i ve vzdělávání. A jsem přesvědčená, že právě tohle je hrozně podstatná část medicíny. Paní profesorko, já vám moc děkuju za rozhovor a především za to, že jste si na nás udělala čas.
Budeme všichni moc držet palce ve volbách na rektorku Univerzity Karlovy. Ať se vám v životě nadále moc daří a ať máte mnoho úspěchů a ještě jednou děkujeme, že jste přijala pozvání. Já moc děkuji za rozhovor a na závěr chci poděkovat za pozvání a popřát všem studentkám a studentům, ať je studium baví, ať je pak práce baví a ať jim vždycky mohou vidět smysl. A děkuji vám za pozvání. Taky děkujeme, nashledanou. A na vás, posluchače, se budu těšit opět za 14 dní u další epizody podcastu Medicína srdcem. Tak naslyšenou.